Takže čau čau lidi, vítám vás Kondaris u další onlineovky a tahle onlineovka se jmenuje Immense Army, doufám, že to čtu dobře, nevím. A nevím, co to je, vůbec jsem to neskoušel, takže to jdem zkusit. Jo, vím, že to by to měla být nějaká klikačka a takové. A tady za ty boky se omlouvám, protože jako já s tím nic nenadělám, musím prostě zjistit, jak se to opravuje. Takže tady mám klikar nebo plus B. To si bude bojovat, OK. Viktor, tak já jsem nepochopil, že bych měl na něho klikat. To, jo. A tady jak se vrátíme, životím to. Tak, takže tady tohle, kde máme peníze. Fakt snažím se, aby tady tyhle bloky tady nebyly, ale já zjistím jako jak to upravit. já nevím, asi battle. No kurja, tak ty nás rozhodili, ty ho pěkně. To potřebuju. 13 000 zase tohohle, aby je porazil, nevím. Tak. Takže tohle už asi dovidneme. Už mám také strana zpátky na 100. Stovka, tak. Jo, no, nic ještě nemůžu na tohle. Tak tyhle dám, ne? Myslím ještě. Jo, tak ty jsem dál, ty ne, jo, ty ještě dáme, jo, takže už vím, co dáme, co nedáme. Nedáme, ne, tohle ještě můžeme dobít. Tak, tohle už můžeme taky dobít, super, ne? Tak to je easy hra asi. Tohle dobijem. Easy. Tak to tady můžeme ještě dobít. Tohle dobijem možná. Podle tak se nám bude dařit. Oh, tak to je tak. A, tak tady dáme. To bylo zelené. A tak jsme vyhráli. Tak to vyhrajeme my, pěkně. 700. A tak já dám, to je dobré, tohle. Victory. Teďka asi to vypadá, že máme hodně peněz. Jo. Tak. On to asi postupně ubývá, přibývá, nevím. Teďka fakt nevím, máme 255 goldu, jdeme zase na betu. Koho dáme, koho nedáme, tohle dáme teda, ok. Máme čaroděje totiž. Tohle dáme nebo ne? 31, oh, jo. Tak super. Tak jako vůbec se nečekal, že to bude tak lehké. Tyhle asi nedáme. Ne. Tak rychle. Teď je můžeme dobít. On to postupně přibývá, jsem si teďka všiml. Takže čím dál, tím lepší bude. Super, máme další. Tak bylo už trošku víc hard. Ale co? Tak máme nějaké peníze zase.
tak si koupíme zase tohle. A ještě jedno tohle. To už nemůžem. Jo, už máme nějakou zbraň, okej. Tak jo. Takže to nám asi zvyšuje damage, nevím teďka. Ale teď vyhráli jsme zase. Ne. Jo, tady. Vypadá to lehce, ale taky je to lehký. Tak, tady tohle máme. Dělejte, jsou zase nějaké zlý orkové. Jo, orkové. Tady tohle teďka. Když to je zelené, tak jsme vyhráli. Když to je červené, tak na 100% prohrajem. To jsme prohráli nebo vyhráli, tak jsem to nesledoval. Tak rychle, no to. Ty mají kladiva. Nic na lepší. Tak. Takže. Dvarfové tohle byly. Takže dělej. Tak. Super, takže už tomu rozumím. Takže mi to úplně všechno má jasné. To bylo koboltové. OK. Tak. Super. Tahle hudba se mi líbí. A to byl Elvis, co? Nevím. Kurňa, tak tohle jsem dal. Blbě. To jsem na blbě teda. Se si taká nepočkal, dával pozor. Prostě je to poslední jantka, toho člověk musí zmáčknout, no. Jsou zase nějaký goblinové, nevím. To goblinové, no. To už to po nás chce stovky, dvě stovky. To je něco, co můžeme dobít teďka rovnou. No, tohle. To už máme, to už je lepší, ale. Podle mě. Stále na stovku. Že to je hodně lepší. No, tak. Tam, jo, takhle to i tak dává. To chce 15 000. Tady máme nějaké věci, teda. Že super. To už máme na max, aha. Tímhle číslem zase nerozumím. Ale že musím zase koupit něco. Tak to bylo super. Teďka nevím, kolik z koho máme, nebo... Ale určitě nám to nějak vylepšuje. Tak to vylepšuje. Tady máme za 106. Takže zničte. Nevím, co má znamenat tohle. Byly jety, to bylo tři jetové. Nevím, jak to říct, prostě v dvěném čísle tohle. Teď máme level 3. Takže máme tady něco dalšího, tak C8. To je dobré, no. Mě to jako baví. Tuhle hru, odkaz na tohle budete mít v popisku videa. Prostě si to zahrajte, začíná vás to bavit, prostě se do toho hnedka zažerete. Není jen taková jedna blbůstka. Ale... No, teďka jo. Zase nějaký vampíry, jaký Drákula. Vampires. Tak. Já vím. Tak. To zase je ty určitě. Takže co teďka? Teďka tohle. Vokodlaky. Vokodlaci. Saka jsem to dobré. Werewolves. No rychle. Tak. Zase vampires. Tak. Tuk. Tuk na hlavu a... Takže... Vy jste čekali video, druhý díl z toho.
z Mine Evolutionu, ale bohužel jsem chtěl natočit nějakou onlineovku. Minecraft se jen nechce, Minecraft mě moc nebaví. Jenom jako nějak pár věcí, no. Uděláme ještě čtvrtý level, pokusím se udělat ještě pátý a nevím, asi už to ukončím. Pěkně, ok. Tak co koupíme? Jo, Warlock. Pěkný to už nastoj. No tak to je pěkný. Že bych z toho natočil i druhý díl? Asi jo. Nevím jak vás, ale mě to baví. Takže... Tak tady. Ale znáte to zase po čase. Bum, přestávám vás to bavit, no. Pojedec já znám, no ale... Zatím mě to baví. Asi natočím i druhý díl. Bylo lepší. Tak, co tady máme dál? Tady. Je, už máme 300, to jsem nevěděl. Tak, banditové. Tak, teďka toho. To se stejně něco nebylo dřív. Ne. Tak, to budou zase jaký banditi nebo piráti, já nevím. Banditi, vole, ty vole, ani mluvit neumím. A zase ty, bobo. Ach jo. Já zase jsem blbej. Ale, čekejte z tohohle teda další díl. 20, 501, tady jsou i 500. Jo, tohle bude teďka. A další je ty. A konečně jsem si vyměnil tu židličku. Už to byste hnedka vypli teďka. Tak. No dělej. Nemůže být tak hrozný. Prosím. Jo, aha, já už můžu. Ok. Další banditi. Je, já už mám aj čaroděj vlastně. Tak a killíme líp, no. No, opět no, konečně ty bylo. To 350 něco. To je na 100. Jo, tak to už můžu tohle. To jsou zase nějaký orkové. Tady už 501. To rozhodím. Takhle. Super. Takže máme tady dva tyhle. Takovou brejle. Od vampíru. Takže level 5 už máme za sebou. Kouknu se ještě sem. Tady máme. Na tebe už nemůžu, no, naštěstí. Tak, to je něco poklikám prostě. Ty vovo. A kdo bude ten poslední? No tak to je super tohle. No tak to je super. To je super. Třeba má i Bowmana, takže tohle je s mečem. Tady máme s lukem, tady máme čaroděje, tady máme varloka, prostě černokněžíka asi, nevím. A tady máme nějakého lítajícího kostelce asi, nevím. Tady to tohle už dál, už jo. No ok. Tady jde o to, aby jsme prostě měli hodně dobře vylepšené. Takže potom... To je špatně. Za chvilku už tady budeme dělat dvojku. Super, ne? Jo, tady tenhle bude určitě tady. No tak, ten stojí 30 000, no tak to bude. Tak. Zase dalších 500.
teďka vylepším tady tyhle. Tady je hlavně tohle, to má každý třicítky. Tenhle to nemá u třicítky, no, tak to je problém. A ten má hodně životu a moc to nepotřebuje. Asi, nevím. No tak já jdu teďka tady bojovat. Tak to já už můžu na všechny. No proto. Jo, tak tady už jsou aj po čtyřech. Já jsem to chtěl teďka ukončit, že? No. No tak já to tady ukončím. No. A zatím čau!